Benedikt XVI. Putoval po cestách spásy lidstva. Ve svaté zemi papež vštěpil naději do štěrbin lidské bolesti a do strachu před nevraživostí. Přitom vyzval národy, aby se k sobě chovali jako členové jedné lidské rodiny. V Hašemickém království svatý otec připomněl pozitivní vliv náboženství na společnost, jestliže se vyhýbá jakékoliv formě ideologické manipulace. Z vrcholu hory Nebo poukázal na poslání církve vydávat svědectví o evangeliu lásky. Nedávno byly představeny závěry 15. plenárního zasedání Papežské akademie sociálních věd na téma katolické sociální učení a lidská práva. K mikrofonům jsme pozvali Marie N. Glendnovou, která stojí v čele Papežské akademie, a Obretu Fumagalli Carulli, profesorku kanonického práva na Katolické univerzitě v Miláně. I nadále vzbuzují značnou pozornost archeologů vykopávky v areálu papežské baziliky svatého Pavla za hradbami, jak našim mikrofonům upřesnil kardinál Andrea Cordelo Lanza di Montecemolo, práce plně respektují archeologii a potřeby života v současnosti. Svatý otec během své poslední cesty mluvil hodně o míru, jak to ostatně přislíbil. 30 promluv, jedno poselství, v němž neustále a v nesčetných obměnách opakuje jediné téma – mír mezi Izraelci a Palestinci. Mír mezi Židy, muslimy a křesťany. Mír v církvi mezi jednotlivými konfesemi a rity. Mír ve společnosti a v rodinách. Mír mezi Bohem, člověkem a stvořením. Mír v srdcích na Blízkém východě a ve světě. Mír, mír a mír. Mluvil hodně, ale i naslouchal. Přinejmenším stejně tolik, ne-li víc. Vždyť Benedikt XVI. Je papežem, který naslouchá. Kolik lidí k němu promlouvalo, kolik mu toho řekli, a to s jakým nadšením, s jakými různými postoji a nadějemi. A jak je těžké budovat mír, zvláště na křižovatce veškerého napětí v Jeruzalémě. Svatý otec tedy putoval na místa, ale v prvé řadě do srdcí. A nenavštívil pouze nejposvátnější místa křesťanství, nýbrž také judaismu a islámu. Jad Vašem, Zeď Nářků, Skalní dům. Mluvil jménem všech poutníků tří náboženství o přístupu na posvátná místa. Ano, tento křesťanský papež je papežem všech, je nad jakákoliv rozdělení. Opravdu příkladem hoden následování. Když Jan Pavel II. Navštívil svatou zemi, nová zeď ještě neexistovala. Proto nový papež jako poutník přišel i sem, aby prosil Boha a lidi o odstranění zdí, počínaje zdí, která rozděluje lidská srdce. Už nikdy žádné krveprolití, už nikdy terorismus, už nikdy válka. S tímto výkřikem končí pouť naděje v této tak rozhodující chvíli pro budoucnost ve svaté zemi. Papež učinil všechno, co mohl, a bude činit i nadále. Bůh ať nyní provází snahy všech těch, kdo na náboženské, občanské či politické úrovni usilují o mír. Program 12. mezinárodní apoštolské cesty Benedikta XVI. Byl plný setkání a významných událostí. Během cesty navštívil Jordánsko, Izrael a palestinskou samosprávu. Za 20 století života církve je to potřetí, co papež opouští Řím, aby jako poutník navštívil místa, kde vše začalo. Jeruzalém, Betlém, Nazaret. Místa, kde se dotýkáme evangelia vepsaného do kamene, na břehu jezera či na vrcholu hor. Také Benedikt XVI. Mohl kontemplovat tuto zemi, která je svatá pro miliony křesťanů, židů a muslimů, a která již více než 60 let prosí o pokoj. O něm během své první etapy v Jordánsku a po svém příletu na letišti v izraelském Tel Avivu 11. května mluvil i Benedikt XVI., když žádal o vyvinutí veškerého možného úsilí. Jako mnozí další přede mnou přicházím i já modlit se na posvátná místa zvláštním způsobem za mír. Za mír tady ve svaté zemi a za mír na celém světě. Nevyhnutelnou mediální senzaci z příchodu papeže za několik hodin stlumilo ticho, jediný zvuk,
který vyplňuje obvykle Šero Yad Vašem, památníku obětem holokaustu. Mlčení, které vzpomíná, mlčení, které se modlí, s dojetím poznamenal Benedikt XVI. V přítomnosti několika z těch, kdo prožili nacistické vyhlazování. Mlčení, které nemůže zahladit to, co bylo, aby se to víc neopakovalo. Kéž jména těchto obětí nikdy nevymizí. Kéž se jejich utrpení nikdy nepopírá, neznevažuje ani nezapomíná. A všichni lidé dobré vůle kéž bděle odstraňují z lidských srdcí všechno, co by mohlo vést k podobné tragédii. Papež zakončil první den v Izraeli v centru Naší Paní v Jeruzalémě, kde se setkal se zástupci organizací pro mezináboženský dialog. Bylo to jakoby předznamenání následujícího dne, kdy se Benedikt XVI. Časně ráno přesunul do centra Starého Města. Na slunci, jež se odráželo na věžích, kopulích a minaretech, kráčel svatý otec až na Chrámovou horu, kde se setkal s velkým mufty a posléze navštívil nádherný skalní dóm. Věřit v jednoho Boha, řekl papež při této příležitosti, znamená rozhodnout se pro cestu upřímného dialogu vedoucího k míru. V podobném duchu mluvil i krátce poté v sídle jeruzalémského vrchního rabinátu. Židé a křesťané mají stejný zájem na zjištění respektu k posvátnosti lidského života, k ústřednímu postavení rodiny, zdravé výchově mládeže, svobodě náboženství a ke svědomí ve zdravé společnosti. Tato témata dialogu představují jenom počáteční fázi toho, o čem doufáme, že se stane jistou cestou pokroku k lepšímu vzájemnému porozumění. Touha po smíření byla vyjádřena i na lístečku, který svatý otec předtím vložil do štěrbin známé západní zdi chrámu během jednoho z nejdojemnějších okamžiků své pouti. Mezináboženský rozměr cesty pak vystřídal pastorační charakter. Uprostřed starobylých zdí večeřadla Benedikt XVI. Adresoval slova povzbuzení zvláštně místním katolíkům, kteří stále ve velkém počtu opouštějí své domovy. Ve svaté zemi je místo pro všechny, zopakoval v úterý odpoledne na pláni v údolí Josafat za branami Jeruzaléma, kde předsedal mši svaté. Toto město, chcete-li žít své univerzální poslání, musí být místem, které učí univerzalitě, úctě k druhým, dialogu a vzájemnému porozumění. Místem, kde předsudek, nevědomost a strach, který je živý, budou překonány poctivostí, celistvostí a hledáním pokoje. Ve středu 13. května na druhé straně zdi, která odděluje Izrael od území Palestiny, se svatý otec modlil a slavil mši na náměstí Jesliček v Betlémě, kde se později zastavil ještě jednou k hluboké modlitbě. Buďte mostem dialogu při vytváření kultury míru, řekl katolíkům. Zatímco Palestincům zastoupeným prezidentem Muhammadem Abbasem a obyvatelům utečeneckého tábora Aida, kde žije 5 000 lidí, svatý otec adresoval naléhavou výzvu prolomit spirálu násilí, aby mohlo být uplatňováno právo na život v nezávislém státě a aby se s Izraelem navázal důvěrný vztah, který by byl stabilnější než betonová zeď, která dnes rozděluje území těchto dvou národů. Snažně prosím všechny strany, zainteresované v tomto dlouhotrvajícím konfliktu, aby odložili stranou zášť a odpor, který stále stojí v cestě ke smíření, a velkoryse a se soucitem, aby vyšli vstříc všem bez výhrad. Spravedlivé a mírové soužití mezi národy Blízkého východu lze uskutečnit jedině v duchu spolupráce a vzájemného respektu, v němž se uznávají a dodržují práva a důstojnost všech. Scenérie Betléma, kterou doplňuje návštěva Benedikta XVI. V dětské nemocnici, pokračovala v Nazaretě, jenž je ikonou svaté rodiny. Zde ve čtvrtek dopoledne svatý otec předsedal bohoslužbě, při které hovořil o posvátnosti manželství a života a o důležitosti rodinné intimity, založené na úctě a lásce. Jak velice mají dnešní muži a ženy zapotřebí znovu si osvojit tuto základní pravdu, která tvoří základ společnosti, a jak důležité je svědectví manželských párů při formaci zralého svědomí a budování civilizace lásky.
Pouť Benedikta XVI. Pokračovala odpoledne setkáním s náboženskými představiteli Galileje v Bazilice zvěstování, kde papež zanechal stříbrnou votivní lampu. Jednou z posledních zastávek svatého otce v Jeruzalémě byla Bazilika Božího hrobu, kde ukřižovanému a vzkříšenému pánu svěřil tuto zemi, posvěcenou jeho přítomností. Předtím, než se papež odebral do Izraele a na území Palestiny, navštívil Jordánsko, kde se rozmanitost a dialog stávají bohatstvím pro budoucnost. Přinášíme souhrn třídenní návštěvy této země. Cesta víry, cesta, která více než jakákoliv jiná je opravdovou poutí. Poutí na nejposvátnější místa dějin spásy, zvláště vtělení, utrpení, smrti a zmrtvýchvstání Ježíše Krista, Božího Syna. 12. mezinárodní cesta Benedikta XVI. Začala v pátek 8. května příletem do Jordánska, které je známé svým letitým dialogem a pochopením mezi jednotlivými národy. Jordánské království, řekl papež, který za vlídné přijetí poděkoval zejména králi Abdullahovi II. Husejnovi, stojí skutečně již dlouhou dobu v čele iniciativ směřujících k prosazování míru na Blízkém východě a ve světě, povzbuzuje mezináboženský dialog, podporuje úsilí o nalezení spravedlivého řešení izraelsko-palestinského konfliktu, přijímá uprchlíky ze sousedního Iráku a snaží se potlačovat extremismus. Přijetí svatého otce bylo ještě zřejmější při návštěvě centra Regina Pacis v Amánu, které se stará o rehabilitaci a formaci postižené mládeže. Před bolestí a pochybnostmi ve chvíli zkoušek papež hovořil o lásce, která zachraňuje, bezpodmínečná láska Boha, který dává život každému lidskému jedinci, směřuje k jedinému významu a smyslu každého lidského života. Proto i utrpení může způsobit změnu k lepšímu. A prožíváme-li dokonce osobní zkoušky nebo jsme-li nablízku druhým, v jejich utrpení učíme se pochopit, že ani srdce, zatvrzelá cynismem, nespravedlností či neochotou odpustit, nejsou nikdy mimo dosah Božího působení. Přicházím jednoduše s určitým úmyslem, s nadějí, modlit se za cenný dar jednoty a míru, a to zejména na Blízkém východě. Za pokoj trvalý, zrozený ze spravedlnosti, poctivosti a soucitu, pokoj, který plyne z pokory, z odpuštění a z hluboké touhy žít v harmonii jako jeden celek. Druhý den začal návštěvou hory Nebo, z níž Mojžíš hleděl na zaslíbenou zemi. Právě zde svatý otec poukázal na poslání církve, pozvedat oči do nebe a vydávat svědectví o evangeliu Boží lásky a milosrdenství. Také připomněl její nerozlučitelný vztah se židovským národem. Kéž nám dnešní setkání vlije obnovenou lásku ke spisům písma svatého a touhu překonat všechny překážky, které stojí v cestě smíření mezi křesťany a židy, ve vzájemném respektu a ve spolupráci a službě onomu pokoji, ke kterému nás slovo Boží volá, poznamenal svatý otec na místě, kde Mojžíš spatřil zaslíbenou zemi. Při obřadu požehnání základního kamene Univerzity latinského patriarchátu v Madabě zase řekl: náboženství se deformuje, když je donuceno sloužit nevědomosti a předsudku, pohrdání, násilí a zneužívání. Nejedná se pak pouze o převrácené náboženství, ale též o deformaci lidské svobody, omezování a zatemňování mysli. Významnou byla také návštěva v mešitě Al-Husayn bin Talal, kde se papež setkal s muslimskými náboženskými představiteli, přičemž zdůraznil, že náboženství mají pro společnost pozitivní přínos, pokud se vyvarují jakékoliv ideologické manipulaci. Ryzí přilnutí k náboženství, jemuž je jakékoliv omezování naší mysli vzdáleno, proto rozšiřuje horizonty lidského porozumění. To chrání občanskou společnost před výstřelky nezvládatelného já, které tíhne k absolutizaci toho, co je konečné, a k zastiňování toho, co je nekonečné. Umožňuje také, aby svoboda byla uplatňována v souladu s pravdou a obohacuje kulturu, když jí poskytuje vhled do všeho, co je pravdivé, dobré a krásné.
Ve znamení dialogu mezi církví východu a západu se neslo sobotní odpoledne slavením nešpor v řecko-melchické katedrále svatého Jiří v Amánu. Starobylý a živý poklad tradic východních církví nesmí být nikdy chápán jako pouhý předmět, který je třeba pasivně uchovávat, ozřejmil Benedikt XVI., neboť v rámci všeobecné církve dosvědčují dynamismus její pozemské cesty a ukazují na všeobecnou boží dobrotu. Nemějte strach moudře, přiměřeně a úctivě přispět k veřejnému života království. Autentický hlas víry s sebou vždycky nese celistvost, spravedlnost, soucit a pokoj. Zahledíte-li se na Krista, světlo, které rozptyluje každé zlo, navrací ztracenou nevinnost a ponižuje pozemskou pýchu, dokážete velkolepou vizi naděje předkládat všem, které potkáváte a kterým sloužíte. Opravdovou radostí víry, a to i díky rozmanitosti tradic, byla mše svatá na mezinárodním stadionu v Amánu. Pro Benedikta XVI. To byla příležitost, aby posilnil křesťany v této oblasti v jejich víře a vybídl je, aby zůstávali ve své zemi s odvahou budovat nové mosty a umožnit tak plodné setkání národů různých náboženství a kultur. Dále se svatý otec ve své promluvě obrátil na ženy. How much the church in these lands owes to the patient, loving. Jak musí být církev v těchto krajích vděčná za svědectví trpělivosti, lásky a víry nesčetných křesťanských matek, řeholních sester, učitelek, lékařek a ošetřovatelek, které různým způsobem věnovali svůj život budování pokoje a šíření lásky. Blízký východ je poznamenán lety násilí a nevyřešených otázek, řekl zase svatý otec v neděli odpoledne během své návštěvy v Betánii za Jordánem, kde byl podle tradice pokřtěn Ježíš. Na Blízkém východě, poznamenaném utrpením, léty násilí a nevyřešenými problémy, jsou křesťané povoláni, aby nabízeli svůj přínos inspirovaný Ježíšovým příkladem, smířením a pokojem, odpuštěním a velkorysostí, řekl Benedikt XVI. Tuto naději na porozumění zopakoval i při závěrečném ceremoniálu v Jordánsku. Rád bych povzbudil všechny Jordánce, jak křesťany, tak muslimy, aby stavěli na pevných základech náboženské tolerance, která členům odlišných společenství umožňuje žít společně v míru a vzájemném respektu. Náboženská svoboda a dialog mezi kulturami byly v centru pozornosti posledního plenárního zasedání Papežské akademie sociálních věd, jak se o tom můžeme dozvědět v následující reportáži. Rok od 60. výročí Všeobecné deklarace lidských práv byly v uplynulých dnech ve Vatikánském tiskovém středisku představeny závěry 15. plenárního zasedání Papežské akademie sociálních věd na téma Katolické sociální učení a lidská práva. Monsignor Marcello Sanchez Sorondo, kancléř Papežské akademie a předsedkyně Marie-Anne Glendonová připomněli, že lidská práva nemají svůj základ ani ve vůli člověka, ani v jeho touhách a že dialog mezi kulturami a náboženstvími představuje významný nástroj pro upevnění univerzálnosti lidských práv. The topic was Téma plenárního zasedání jsme zvolili ještě před několika lety u příležitosti blížícího se 60. výročí Všeobecné deklarace lidských práv, které se slavilo loni v prosinci. A s ohledem na promluvu svatého otce v síle OSN v dubnu 2008. Budeme-li pozorně číst tento projev, zjistíme, že svatý otec svým typickým způsobem předává důležité myšlenky. Já jsem v jeho promluvě spozorovala alespoň 9 různých, řekněme, dilemat, které od druhé světové války do současnosti ohrožují problematiku lidských práv. The post-World War II Human Rights Project.
Náboženská svoboda se na mezinárodní úrovni již dlouho považuje za lidské právo, ale v různých státech je stále popírána a v nekřesťanských zemích existuje dokonce diskriminace křesťanů. Hovořili jsme o tom s profesorkou Obretou Fumagalli Carulli. La libertà religiosa è uno dei diritti umani per la Chiesa e forse insieme al diritto alla vita. Náboženská svoboda patří mezi základní lidská práva. Vedle práva na život je to pro církev první a základní lidské právo. Ovšem mezinárodní společenství na to přišlo poněkud pozdě. V roce 1948, kdy byla sestavena Všeobecná deklarace lidských práv, byla náboženská svoboda považována pouze za individuální právo. Církev žádala o uznání kolektivního práva a o institucionální svobodu pro různé náboženské konfese. Teprve v roce 1981 vydala OSN v této věci rozhodnutí. Církev byla v tomto ohledu rychlejší než mezinárodní společenství. Může ale ekonomický rozvoj té, které země ovlivnit růst demokracie a tedy i podporu lidských práv? Lepší ekonomický rozvoj nevždycky znamená víc lidských práv. Případ Číny a Indie, které byly předmětem dlouhého jednání na zasedání, dokazuje opak. Víc práv znamená lepší rozvoj, ale opak je nevždycky pravdou. Jak zdůraznil i Benedikt XVI. Před shromážděním OSN, zodpovědnost chránit člověka se týká všech lidských práv. Nikoho není možno zneužít pro dosažení zvláštních zájmů, nechť by byly jakékoliv. Řekla bych, že chránit lidská práva je povinnost. Svatý otec mluvil spíš o zodpovědnosti, o povinnosti chránit, než o právu lidské spoluúčasti. Vždy, když jsou vážným způsobem porušována lidská práva, musí zasáhnout mezinárodní společenství. Ale jak? V prvé řadě diplomatickou cestou. Zbraně mají být jen krajním řešením. Proto třeba svatý stolec svého času nesouhlasil s invazí Spojených států do Iráku. Já jsem právnička a v církevním právu se často mluví nikoli o právech a povinnostech, ale o povinnostech a právech, přičemž se zdůrazňuje aspekt zodpovědnosti. A to je i jeden ze závěrů našeho zasedání. Ve všech oblastech, tedy i v uplatňování lidských práv, je zapotřebí více etiky zodpovědnosti. Benedikt XVI. Se rozhodl udělit plnomocné nebo částečné odpustky u příležitosti kněžského roku, který on sám vyhlásil k 150. výročí úmrtí svatého arského faráře Jana Maria Vianneye, jasného vzoru pastýře, který byl plně oddán službě božímu lidu. Kněžský rok začne 19. června a skončí rovněž 19. června v příštím roce. Dekret apoštolské penitenciérie, který tiskové středisko svatého stolce zveřejnilo v úterý, dále upřesňuje způsoby, jak lze získat odpustky. Bazilika svatého Pavla za hradbami byla nedávno předmětem různých archeologických průzkumů. Abychom se dozvěděli víc, zeptali jsme se arcikněze baziliky kardinála Andrea Cordero Lanza di Montecemolo. Pomalu končí rok svatého Pavla. 12 mimořádných měsíců věnovaných apoštolu národů, kdy se pozornost více zaměřovala na baziliku svatého Pavla za hradbami. Tisíce poutníků z celého světa se přišlo modlit k hrobu Šavla Starzu a se zájmem se zúčastnilo různých aktivit a iniciativ, které charakterizovaly jubilejní rok. Bylo také rekonstruováno několik děl a provedené vykopávky. K mikrofonu jsme pozvali kardinála Andrea Cordero Lanza di Montezemolo, arcikněze papežské baziliky svatého Pavla za hradbami. V těchto posledních letech jsme několikrát zkoumali půdu, a to z jednoho prostého důvodu. Chtěli bychom využít některé konkrétní prostory, kde bychom vybudovali zázemí pro různé služby, které v bazilice schází anebo jsou nedostačující. Třeba takzvaná zahrada mnichů. Ve zdejším klášteře žijí benediktíni už více než 1300 let. Però loro molto volentieri sacrificano una striscia
Velmi rádi se rozhodli obětovat část svého pozemku pro přístavek, který by uspokojil veškeré potřeby poutníků. Nechali jsme udělat archeologický průzkum, abychom zjistili, co tady vlastně bylo, a zároveň proto, kde všude můžeme pracovat, abychom alespoň částečně zachovali původní architekturu. Tady kolem baziliky svatého Pavla byla objevena spousta věcí. Například tam kousek dál stál jeden z nejstarších klášterů. Dokonce se zdá, že už hodně dávno, v 6. 7. století, zde byl i ženský klášter. A to je zajímavé. Ženský klášter byl dříve než mužský. Ostatně benediktíni jsou tady až od 8. století. Dále kardinál v rozhovoru podotýká, že důležité je najít správnou rovnováhu mezi respektováním archeologie, která má obohatit život v současnosti, a realizací stavby, která by uspokojila potřeby návštěvníků. Dospěli jsme, řekněme, k jakémusi kompromisu. Pod zemí zachováme původní archeologickou zónu o rozloze přibližně 1000 m2, která zůstane zakryta. Na povrchu postavíme areál, v němž bude to, co potřebujeme. Co se týče vnitřní archeologické části, bude opatřena trasami a vhodně nasvícená, aby poutníci, kteří se přijdou modlit ke hrobu svatého Pavla, mohli procházet po vyznačené trase směrem k východu a navštívit tento areál. Nejdůležitější vykopávky se však týkají samotného hrobu apoštola národů. Jeden z průzkumů byl zaměřen na zeď, která chrání sarkofág před rozvodněním Tibery. Jelikož dnes se už Tibera nerozvodňuje, rozhodli jsme se odstranit zeď alespoň z jedné části, aby bylo vidět sarkofág. V malé kryptě, která se nachází před papežským oltářem, jsme odstranili starý oltář, který už neplnil svou úlohu. A objevili jsme unikát, apsidu první Konstantinovy baziliky, která proti té nynější byla situována obráceně. Tuto baziliku zasypali ještě v 5. století a za císaře Teodizia ji otočili apsidou na druhou stranu a zároveň prodloužili až k řece Tibeře, která mezi tím ustoupila. Teprve začátkem 20. století bylo pak postaveno čtyřhrané nádvoří. Dnes máme radost z toho, že věřící, kteří se přicházejí modlit k hrobu svatého Pavla, mohou se stoupit do krypty a přes mřížku mohou vidět jednu stranu Pavlova sarkofágu, který mimo jiné nikdy nebyl otevřen. Pátek 22. května v 11 hodin svatý otec přijme na audienci prezidenta Bulharska Georgie Parvanova. V neděli 24. května se Benedikt XVI. Vydá na pastorační návštěvu do opatství Monte Cassino.